Proti vojenskému útoku Vladimira Putina na Ukrajinu se protestuje také zde před ruskou ambasádou v Praze. Tady vidíte, kolik sem přišlo lidí, jsou tu jak Rusové, tak i Ukrajinci a samozřejmě všichni se velmi ostře vyslovují proti politice Vladimira Putina směrem k Ukrajině. Putin! Chujlo! Připomínám jenom, že Vladimír Putin nad ránem dnešního dne, tedy 24. února, napadl vojensky Ukrajinu.